Haličko. Dobrý večer. Tak v jakém jste vztahu? Vztahu? No. Amazonky. Tak. To je dobrý vztah. Ne, kamarádky ze školy, spolužečky. Aha. A co budete spolu dělat dneska tady na výště? Budeme zpívat vlastní tvorbu. Dobrý večer. To bylo dneska vedro, že? A víte, jaký je vedro v paneláku? Děsný. Ale my to víme, že? A víme hodně dalších věcí, co se děje v takovém paneláku. A právě o tom vám dneska zaspíváme písničku. Panelák. V panelovým domečku žijí lidé v klídečku. Soused nezná souseda, až se stane nehoda. Prála pračka sousedce, máme mokré koberce. Kdo zaplatí opravu, věčnej problém soused. Sousedé za pračku se pomstili, vrtačku si koupili. V prvním patře cvičí kluk, s křípou zle nemá sluch. Hraje hudba ve třetím, slyšíme to v desátým. Super reklama tohleto. Ča-ča-ča na konci, pozor. Pěkný. V soutěži Československo hledá kamarády, řeknu vám ano, teď říkám ne. Mně se holky líbí, prostě mají se rádi a podporují se navzájem. A já mám pocit, že naše publikum na vás reagovalo právě pro to přátelství. A za to máte ode mě ano. Tak. Zlá zpráva je, najmä pro našich diváků, dám vám ano, budu vás stretávat, budu se snažit vás pochopit. A nepochopí, ale máte to, áno, jedete do ďalšieho kola a uvidíte. Ďakujeme. Na shledanú. Ale Jara je tak láskavý v poslednom čase, však? Krásno! To je nejnapínavější soutěž na světě. No, teda bylo. Proč nám to dělají?